Máme neděli, 24. dubna, dostali jsme se do Marburku, na místní hrad. A tam jsme se dostali do Záměstské kaple. Jo, mám herní dřevěný vrata. No a teď se pustíme takhle dolů z toho kopce do starého města, abychom si prohlídli ještě. Nyní se dostáváme do kostela Elizabety, který byl postavený pro ní, pro manželku místního panovníka.